Ústecký kraj nám dělá velikou propagaci a já si myslím, že i tímhletím způsobem my propagujeme Ústecký kraj. Takže děkujeme za podporu a že jsme zařazeni do rodiny Ostříbra Ústeckého kraje. Letošní ročník byl hodně dobrý, si myslím, pro nás jako Duklu. Hodně jsme si pomáhali jako tým a každý rok tady vlastně je to hodně těžké, takže tím si myslím, že dobrý. Bylo to docela těžké, náročná trať a trochu nás potrápilo počasí a ten déšť. Byl to těžký závod, hodně velký peloton, to byla výzva. Ale jinak závod byl velice dobře a profesionálně zorganizován. A tak to byl i krásný závod, takže všem doporučím, aby sem taky přijeli.